Jdi od toho, kdyby náhodou. Jsem od toho. Je tam typek s brokovnicí, vole, po pravé straně a je tam neozbrojená burka po levé straně, vole, u knihovny. Koš. To vypáčím. No, to ten zámek. Se, no to ale chcípneš, ne, vole? Jak chcípneš? Pak, pak. A co včel? Tady vidíš, koukej, koukej, teďka to je tady. By měl být drátek, vidím drátek, dobrý. Disarming trap. Likvidoval tu bombu. Nice. Dobrý. Jsem to vlastně zlikvidoval tu bombu, jsem přestřel ten drátek, takže už jsme se tam neměli dostat. Já se vezmu shield. Down on your knees. Jsem kliknutej. Za tebou. They're here. Drop the weapon. Dobrý, dobrý, zabíjel, zabíjel. Další týpek, bacha. Police, hands up! I don't wanna die! Ještě slyším další kroky. Kame, pojď se tu. The suspect is expired. Talk to high ground. A copy. Asi tady co? Já jsem v pohodě, no. Akorát mi to nechtělo střílet zpočátku vůbec, vole, jako nevím proč. Musí jí zaměřit. To si dělal, to jsem dělal, vole, ale... Já jsem potom podíval na záznam a to nahrával, vole. Dobrý, dneska je na to, nahlásíme tě Mekovi. Tak, musíme, vole, teďka se sformovat, vole, a musím jít dál. Tyjo, bylo strašný. Já nevidím. Já úplně zbytej štít. Jo, takhle, vole, aha. Já vole, co vlastně ty praskliny jsou na tom štítě úplně vidět. Že ty kůlky jsou v tom. Aha. Jak já si vezmu to, bez štítu teďka. Kuchyň dobrá, jo? Kuchyň dobrá, okay. Jen čistý. Dobrý, tady jsou dveře jenom dvě tady za náma ještě. Počkej, já ti uhnu. No jinak oni budou asi v tady těch dveřích, no. Počkej, já mrknu. Koukni se tam, jo, určitě, koukni tam, koukni tam. Jestli tam je bomba, jestli tam jsou typci. Jsou tam dva borci, vole, oba dva vypadají, vole, docela nebezpečně. Jsou to Afričani, vole, prostě. Mají zbraně? Nevidím. Jo, jeden má v ruce pistoli, vole, a hnedka za dveřma má masku, ten druhý pistol nemá. A drátek tam není, vole. Ale počkej. Dobrý, dobrý. Hele, tady můžeš ty zbraně dávat jako důkazy. Já jsem to zkoušel, vole, jenom, já až teďka vidím ikonku, aha. Okej, okay, vidíš, hop. A zde jsou důkazní materiály vlastně označený. Nice. Hele, tak co, budem štít, bez štítu ani piču. Počkej, já přiběhu, mám to důkaz. Nice. Big door, OK. Pětka. Hands up, above your hands up. Drop your knees. Down on your knees, hands up, above, please, get down. Put your hands up. Fuck off, you pig. They're here. Kurva, kde? Píčo, jsi v pohodě? Jo, kde je? U tebe, je mrtvej, vole, cajk. Dobrý. Musím pojít doprava. Pravo čisto, jsou to sprchy, vole, na hizl. Je tady týpek, ty pičo. Hands up! No fucking way! Jelej ty zmrdé, vole. Police, hands up! Ani tě, ať tě to ani nenapadne. Já mi tady chybí ty ikonky, vole, já nevím pičo, proč nemám ikonku, že mám spoutat ty vole, prostě. Já ho vidím normálně. Tady je týpek, já ho nemůžu spoutat, vole, ani mám ty ikonky tam, vole. Nevím proč. I ta střelba funguje divně, vole, by to chvilku trvá, než to vystřelí a tak. Proč? Musíš jít zánit totiž. Aha. Před něj ho nemůžeš spoutat. Tak to je trošku vidíš, já jsem si ho obešel, ale jsem ho spoutal. This is talk. Copy that entry team, you did your best. Tady musím. Dobrý, nahlášenej, co to zbraň, proč? Tady zbraň. Jo, má. Důkaz. Ty vole, tady ta hra je docela jako živo, o to. To dobrá, vole. Pojď sem. Kontroluj to, teď ty dveře. Žádný drátek, vole. A nikdo tam není. Jenom je televize, postel, vole, Braigl. To je jistotu. Dobrý, tak.
Počkej, počkej, vole, na levou stranu, nějak... levá strana, bacha. Nějaký zbraně tady neleží, koukám, dobrý. Dobrý, levá strana čistá. Dobrý. Co tady? No, tam budou muset jít, já se podívám, počkej, zesátkem. Bomba žádná, vole. Žádný pohyb. Prázdná růmka, vole. To je to se zbudne šílt. Ty náhodou. Kaš. Kam jdu ní, vole. Počkej, tak já tě pustím, běž. Ten šílt je jako užitečnej, je dobej. Jo, to potom žádná, vole. Kdyby jsem měl 10krát mrtvý, tyho, kdybych ho neměl. Good. Ještě tady někdo musí být, vole, jako. Co takhle zmatím jako telegram, tohle, ale... jsme teprve v prvním patře, ještě jsme nebyli v druhým. Máš ještě jedno patro, myslíš? Jo, když jsi tam přece viděl ty schody, ne? Nevím. V kuchyni. A kuchyni dole, vole, ale. Dobrý, tady jsme byli. Ne, my jsme pořád dole, aha, sorry, vole. No, jsme dole. A tam byly schody přece ještě nahoru. Aha. Slyším kroky, vole, bacha. Pětka. Jedna borka, vole, neozbrojená, a jinak ty dveře vedou ven, vole, jo? A není tady drát. Jo, taky za ZBM a... Okej. Okay. Pojď to tu. Down on your knees! Put your hands up! Police, hands up! I don't wanna die! Bacha na ty dveře tady, vole, nalevo. Napravo teda. Hlavně bacha na okno, tyjo. Nechci. Vážně bych nechtěl dostat oknem, tyjo. Get your hands off me! Oh my god, get your hands off me, you creep! Nahlášená. Co tady? Plynová bomba, vole, bez drátku. To je jenom nějaká kůlna, ale jsou tam vzadu, vole, vpravo dveře, vole. Dobrý, není tam bomba? Není, vole. Pravou vzadu, vole, dveře, vole, jo? Tady bych nechtěl být střelbu. Taky ne, vole, ta bomba nevypadá dobře, vole. Ne, ta nevypadá dobře, jako to je fíš a letíme, vole. Dveře zavřený, vole, jdu tam mrknout, vole, tím. Jo, čutní tam, jestli tam někdo je, a bomba. Bomba nic, vole. A nikdo tam není, ale jsou tam další dvě dveře, jedny rovně a druhé napravo, vole, vzadu. A, ok, je to zavřený, tak já to o to. Zkus. Já nemám teďka tu, já mám štíl, tak nemám brokovnici, takže musím lockpickem to dělat. Aha. Je napravo, ale u mě jsou jedný. Kaš. Koukni tam. Je tam týpek, vole. Černoho bez zbraní, vole. Jo, tak já si pěstu to vezmu zbraň, kdyby náhodou něco vytáh. Ok. Vezmu štíl. Já na ně zařvu a zautočím, když tak, vole, jo. Get down, I wanna see. Police, hands up. Get down, I wanna see. Hands up, do it now. Hands up, do it now. Hands up. Nepomáhá to, vole, se zák, vole, počkej. Down on your knees. Fucking run. Hands up on the ground. Hands up above your head. Co dělá si prdel, mám zastřelit nebo co jes? Kurva, hajzle. Please, get down. Put your hands up. Hands up. No fucking way. Hands up. Já tě střelit nese mě. Já jsem odstřelil do toho, vole, dobrý. Počkej. On tady někdy ty buzeranti jdou sem jen tak proto, aby nás někam nabejtili a ochněl zabít, jo. Aha. Don't move, stay put. Dobrý. A jsi reportní? To se potom špatně hledá, vole, ti lidi, vole. Tady jsou ještě dveře, jo, potom. Jo, tady vlastně můžu jízení, to se zatím zaciklilo. Můžem tudy. OK. A mě otevřelo, vole, bez bomby. Počkej, mrknu na to. Jo, koukni tam. Teď tam byl nějaký zvuk, vole, elektronický. Bombu nevidím. Nevidím nikoho, vole, ta místnost nevypadá ani, že má dveře další, vole, takže by měla být safe. Police, hands up! Aha, tam musím, no, tak já to musím to lockpicknout. Tak. Put your hands up.
Dveře jsou další. Neviděl jsem ty dveře, kurva, jak to, že jsem neviděl? Nešli vidět prostě. Aha, skrz ten gauč, ale. Bacha, tam je nahoru pak to schodiště, jo. A do piči. Počkej, tak já mrknu do těch dveří, ty mrkni na to schodiště, vole, tím. Jo. V těch dveřích, vole, už je naše zatčená osoba a dvě mrtvoly, vole, ta vede do místnosti, kde už nebyli. Na co bych se vysral. Jo, to jsou ty, tak si odouřeme, aby jsme věděli, že jsme tady byli. Okej. Okay. To je to vlastně, jak jsme sem šli, jak jsme šli rovně místo. Jo, jo, tady byl ten masakr, vole, no. Okej. Okay. Tak jdeme nahoru, nahoru další patra. Jo, jo. Tady to vypadá, že už jsme cajk. Ještě prostě tam. Štílt. Ten se jako hodí. Já skoro teďka přesně nic nevidím, takže já tě můžu si krýt, ale... Hands up, do it now. Ale nevidím, kde je týpek, takže... Hands up, do it now. Hands up, above your head. Down on your knees. Ještě kousek ještě, no, dobrý. Já myslím, že ho mám v zádech, vole, jako týpka. Tady bude. Down on your knees. Police, get down. Down on your knees. Police, hands up. Hands up, above your head. Put your hands up. Je tam jedna borka. Hands up, above your head. Hands up. Drop your hands up. Týpek, ale to nechci. Zní to jak holka, vole. Tady je další holka. Hands up, do it now. Já se postarám o tu jednu, ty o tu druhou, jinak tady jsou zavřený dveře, jo? Tak uvidíme, vole, snad tady... Máte se under control. No, I won't! Get your hands off me! Stay still. Oh my god, get your hands off me, you creep! Get your hands off me! Já jsem reportoval. Já dělám něco v práci, já to nemůžu. Kaž nějaký drogy a takový věci. Reportoval jsi? Jo, reportnul. Nice. Tak, já teďka... A je pojetno. Mrknu na ty dveře, teď je tady vlevo, vole. Ty. Žádná pást, vole. Žádný člověk. A je tam vchod do nějaké koupelny, kuchyně, nevím, vole, co to je po pravé straně, vole, jo. Vcházím. Je tam týpek, ty pičo. Jak to, že jsem neviděl, vole. Nej, oni nešli. Snaha. Jsou tam dva týpci, nešli vidět ani jeden, vole, nešli vidět. Neříkal jsi náhodou, že tam nikdo není? No, říkal, vole. Počkej, na to se hnedka podívám, vole, to mám nahraný, vole, tak mrknu na to. We've got an officer down. This is Doc. Jsem tě nahlásil, že jsi umřel. Dík. Kurva, vykrvácel jsem. Ty vole. Hustě. Mě zranili a vykrvácel jsem. A už máme víc bodů, hele. No jasně, vole. Ty to bylo konečně, vole. A já jsem dneska mrknul na to video, vole, protože pičo, fakt, vole, to bylo čisté jak cip.